Za mnou stojí legendární letadlo Velké války, je to Fokrův slavný trojplošník v barvách Manfreda von Richthofena, přizděvěného Rudý baron, on baron nebyl. To bylo vlastně největší německé stíhací eso, který získal 82 leteckých vítězství a bohužel právě na tom letadle, které je za námi, respektive v těchto barvách, zahynul v souboji s letadlem druhým, který budeme mít možnost vidět za chvíli. To bylo letadlo Keiml poručíka Brauna. Fokrův trojplošník je letadlo, které vzniklo na základě úspěchu anglických letadel Sopwith Triplane a samozřejmě v rukou špičkových německých pilotů, mezi které patřil Ernst Udet, Manfred von Richthofen i Hermann Göring, ten na ten také letal, tak se stalo postrachem spojeneckých letadel. Bohužel ale ne na příliš dlouho, protože vývoj tehdy šel velmi rychle dopředu a toto letadlo mělo jednu velikou nevýhodu, mělo rotační motor nepříliš vysokého výkonu, který potřeboval tehdy už velmi nedostatkový ricinový olej a ještě se velmi špatně chladil, takže když uhodil květen 1918, tak ty Fokry prostě přestaly být úspěšnými, začaly být ničeny moderními spojeneckými letadly. Fokrův trojplošník je letadlo na svou dobu velmi moderní konstrukce, protože na rozdíl od tehdy obvyklých konstrukcí, které byly zpevněny pomocí ocelových lan, tak toto letadlo žádná ocelová výstužná lana venku nemá. Takže má křídlo takzvaně samonosné, pouze propojené s pěrou a jeho trup je svařen z ocelových trubek, což tehdy také nebylo obvyklé, protože tehdy se letadla stavěla právě ze dřeva. Jinak je samozřejmě potažen plátnem, jak tehdy obvyklé bylo. Na svou dobu byl poměrně silně vyzbrojen, měl dva synchronizované kulomety, které střílely okruhem vrtule a stíhací piloti si je ještě dodatečně vybavovali různými typy na svou dobu zajímavých zaměřovačů, které už vylučovaly vliv zatáčky a snos ve skluzu a podobné věci. Takže v rukou těchto pilotů to byla velmi obávaná zbraň. Toto letadlo je vlastně z Velké války snad vůbec nejvíce vyráběnou replikou. Dneska jich ve světě létá téměř tolik, jako jich bylo vyrobeno, ačkoliv v podstatě původní existují asi 4 kusy a pouze z fragmentů renovované létají asi 2. Tato replika samozřejmě má téměř identické letové vlastnosti, jako měl originální Fokker. Je vybaven motorem o výkonu 100 koňských sil, Rotaxem, což je moderní motor. Původní letadlo mělo 110 koní. Jinak samozřejmě jeho rychlosti díky tomu jsou téměř identické. Minimální rychlost se pohybuje kolem 70 km za hodinu a maximální přesahuje 185 km. A na plný plyn v horizontu to umí letět zhruba 170-172 km. Takže je to poměrně svižné letadlo, které díky svým třem křídlům se umí otočit na velmi malém poloměru, což byla výhoda v tehdejších bojích. Protože původní letadlo bylo poněkud těžší, než dnešní předpis pro ultralehká letadla povoluje, tak jsme museli udělat jeden ústupek a to letadlo o 10% zmenšit, aby jsme zachovali alespoň původní letové vlastnosti. A je to věc, která bohužel v dnešní době to považuji za poměrně velké negativum, protože jsem zmínil, že poměrně hodně těch Fokrů je postaveno v jiných státech, kde letecké předpisy, respektive přístupy tamních úřadů umožňují snazší stavbu originálních replik a nenutí je tam dělat to, co tady děláme, že se ta letadla musí zlehčovat a zmenšovat. Ale díky tomu zmenšení jsme zachovali alespoň původní letové vlastnosti a věřím tomu, že pro běžné diváky ten vjem z toho letu je stejně fantastický jako vjem letu originálního trojplošníku. Stojíme u další legendy Velké války, je to jedno z nejlepších stíhacích letadel na spojenecké straně, je to anglický výrobek firmy Sopwith, který se nazýval v originále Keiml. U nás vycházely romány Bigles od velbloudí stíhaček, což samozřejmě je naprosto nesmyslný překlad, ale toto letadlo se tímto stalo velmi známý. Keiml je špičkový stíhací letoun, rovněž vybavený rotačním motorem o výkonu 130 koňských sil, čímž převyšoval právě ve výkonech motor Dreidekru Fokrova a je rovněž vybaven dvěma synchronizovanými kulomety a díky tomu přebytku výkonu i silné výzbroj byl rovnocenným nebo i lepším soupeřem pro Fokrovy trojplošníky a je to jedno z letadel, které se postaralo o jejich rychlý odchod ze slávy a z bojiště první světové války.
Toto letadlo je stavěno klasickou konstrukcí, to znamená, je celodřevěné, potažené překližkou, jenom některé díly jsou kovové. Létá z hlediska pilota velmi jemně, to znamená, vyžaduje citlivou pilotáž, proto ho také piloti začátečníci neměli rádi. Téměř polovina kejmlu byla zničena při výcviku, ale jak ten pilot s tím letadlem uměl lítat, tak byl velmi nebezpečný. V podstatě kejmlům rovnocenným nebo převyšujícím soupeřem byl až nástupce Fokrova trojplošníku, to byl Fokker D7. To byla v podstatě moderní stíhačka, jejíž koncepce přežila až do poloviny 30. let, kdy nastoupily letadla celou kovové konstrukce se zatahovacími podvozky. Replika kejmla, kterou zde máme, je opět zmenšena z důvodu, které jsem uvedl u Dreidekra, aby se vešla do váhového limitu. Je rovněž opatřena stokoňským motorem Rotax. Na rozdíl od původního letadla je vyrobena z moderního materiálu, hlavně trub, který je z duralových trubek. Jenom část je svařena, ale křídla jsou původní konstrukce celodřevěné. Jinak je to vše zase potaženo plátnem, takže to letadlo vypadá maximálně věrohodně a létá stejně jako originál, je na pilotáž velmi jemné, velmi citlivé, ale jinak samozřejmě pro špičkového pilota je požitek si s ním zalétat. Kejml jinak, ten, který vidíme zde, je v barvách poručíka Brauna, je to ten, který sestřelil Manfreda von Richthofena. Sám ani nevěděl, že sestřelil takové ESO. Manfred von Richthofen, který byl tuto letadlo sestřelen, se dopustil v podstatě školácké chyby, takže sám poručík Braun se velice divil, koho sestřelil. Ale je to celkem pochopitelné, protože Richthofen letal se svým bratrem a ten byl 2 dny před tímto osudným sestřelen zraněn a skončil v nemocnici a vlastně neměl, kdo by ho hlídal, kdo by mu kryl záda a díky tomu se stal tak snadným terčem, přestože měl těch 82 vítězství. Poručík Brown, je to zajímavá historie, ten svůj úspěch v podstatě neunesl a musel odejít ze služby, protože už nebyl schopen dále létat. Tak si ten čin vlastně, že zabil takový ESO, znám.